Čau, mám jenom Drasavy, dneska si jdeme dělat menší opening on Supercell. Protože pokud nevíte, tak pokud se teď nově napojíte na účet, na který jste dlouho nezapl, tak vás Supercell přivítá a dá vám zdarma věci. No a právě já mám dalších 20 účtů, které jsem dříve využíval na Free Mega Boxy, když ty boxy nejsou. A rozhodl jsem se, že po půl roce konečně zapnu a vezmu si free věci, co dostanu od Supercell. Takže to máme po další době další free opening. A kvůli nějakém failu, co se později stalo, jsem otevřel i pár Star Roadů. Takže pokud se dnešní video bude líbit, tak se samozřejmě hoď like, také odbrzonačka, aby vám neušli žádná další speciální brusla z videa. A bez žádného zdržování jdeme na dnešní video. Takže když jsme tady, jsme krásně v Brawl Stars, jinak taky jsem to zkoušel dříve a zkoušel jsem to na jednom účtě, kde mi normálně padlo spoustu upgradeů, to asi logické, ale taky mi tam normálně Supercell zdarma epického brawlera Frinka. Prostě jen tak, prostě free jen tak, prostě mi to tam dali. Takže jsem zrovna, jestli to bylo nějaké mega velké štěstí a že normálně třeba free brawleri na tom je mega malá šance, takže jdeme si asi otevřít na Samationy účet. Je to účet, kde jsme otevírali měsíční openingy každý měsíc, ale to jsme zrušili kvůli zrušení boxu. Tak doufám, že tady zpátky, protože myslím, že jsem to nedávno zapínal. A ne, dobrý, tak tenhle účet nám nic nedá, ok. Dobře, teď už mám konečně účet, na který už vím na 100%, že jsem ho dlouho nezapínal. A já doufám, že mi tady dá nějaký free věci. Není tady nic s kávou, dělá si mě srandu. Jenom tady jsem dostal za zdarma broka. Ale kámo, měl by to fungovat, doufám, že to bude fungovat. Teď už nás to konečně přivítalo, tak prosím, už teď dějte zpátky. Prosím, Supercell. Tady mám účet, kde mám 92 pohárku a zdarma legendárku. Dali mi tady daily gift streak, ale počkat. Já už tenhle gift mám, takže mi to místo to 200 koinů místo šeli, to znamená srandu. Ale kámo, tady nepřivítalo. Mě neříkej, že jsem dělal největší fail, ano, to jenom jde na účty, kde je víc než 100 poárků. Nevím, jestli to vůbec vydám tady tohle video, protože no, nemám moc účtu, který mají nad 100 poárků. Je, zdálo mi to, welcome back, let's go, kámo. A mám, a normálně jsme dostali zdarma Franka, počka, tak to je dostali, to jsem já získal. Máme tady zdarma Mr. P, jo, upgradeil nám to krásně 100 a konečně ta animace. Ale jinak to je hustý, že tohle reálně chce udělat u hráčů, který dlouho nezapli Brawl Stars. Kámo, to je hustá novinka, aspoň takhle jako, že po další době se zapneš tady prostě a tady jako, okay, ale tady můžu si zvolit Mane Brawlera a normálně s ním můžu zahrát. A jako, kámo, já si nikdy chci hrát, tak ono mi to chce nabídnout, abych hned hrál, ale kámo, nechci to. Takhle mi to random vybere, ale já to nechci. Pozor, získáme daily gifty, ty asi teďko máme. Počka, to má každý jiný daily gifty. Tak o to se nevěděl, já jsem se češtěný, to mají stejně. Já třeba mám daily gifty jenom na 7 dní a mám tam jenom pár odměn. A reálně, pokud máš jiný účet, kde je třeba 1000 poárků, tak tady máš hned druhý den Mortize, to si měl strandu zdarma mytického brawlera. Pak tady máš jako to asi nic, tady ty odměny, OK. Ale má o dost více, ty jo, já musím jako nadávat na Supercell, že já dostanu o dost méně. Pak tady máš zdarma Surge a na konci až 1000 blinků zdarma. To je za mě mega moc dope, to je reálně do přebožu starpointu 10 000 starpointů. Ale to jsem třeba o tom nevěděl, jako to jsem nečekal, protože tady to máme zdarma 30 blinků, nechápu proč. Dnešní video je trošku menší fail, protože jsem zjistil, že musíš mít víc než 1000 bojarků. A jako účtu, kde mám víc než 1000 bojarků, nemám moc, ale mám ty tady pár, jako takže se krásně vezmeme. To jsou spíš už ty, tady jsme vydali jako fanoušci, abych přesně otevíral free megaboxy. Ale kámo, pozor, tady máme zase, doufám, že mi to zase udělá Jurbek. Je zámo tak asi 100 koinů, kámo, prosím, dejte Jurbek. Ne, nedalo mi to, ach jo. Když už je tady nový update, tak jsem se rozhodl, že půjdeme na svůj hlavní účet. Vím, že tady jsou nové star dropy, mě tady zbývá poslední win, aby se mohli získat další star drop. Jediné, co mi hodně zafungovalo, že jsem si dával Brawl Ball a dal jsem se krásně vylua. Když tak, pokud někdo nevíte, a mě se hodně lidí ptalo v komentářích, pokud chcete, abyste si dali nový win na star drop, tak spoustu lidí si myslelo, že prostě zahraje showdownek, prostě na easy dá viny. Ale to nemyslí se bug, ale ono to prostě na showdown viny nefunguje a musíte zahrát 3v3 game mody. Mě teda nejvíc funguje dnešní mapa Brawl Ball a ještě k tomu vylu. To je za mě hodně dobré kombi. A jdeme si s ním zahrát. Dnešní video jsme teda natočili strašnou z nějakých giftů, to jsem jako udělal meči chybu, jako to si budeme, ale aspoň se odemkruje krásně star drop s váma krásně, takže hej, pojďme tady krásně se soustředit a nemáme krásně vylua. A já jsem říkal, tady damageme krásně tady taru, pozor, tak to asi nic, tady to krásně přinahráme, pojď, dejmejte, let's go, tady skočíme, jest, tady dáme, vydamageme tady krásně čestra, jest, ten zabije se, let's go, teď může dát gola, pojď, Edgare, pojď ještě, jest, kámo, krásný gol, vidíte, vyluje hodně dobrý, hodně krásně mi stalo, že jsem někoho ovládal a pak jsem přes něho dal gol. A to je za mě největší flex, když děláte goly, jako kdo by dával trickshoty a takhle jako blbůstky, když můžete dělat tady tyhle krásně tady střelit. Takže pozor, tady máme krásně Janet, která nám tady posouvá míč k nám, takže to musíte se trošku bránit, let's go, zabili jsme ji. A tady máme čestříka, já jsem vždycky neuměl, dobře, tak jsem dnes, samozřejmě, že jsem myslel Hutinu, já vždycky neumím tady mířit tady s Hutinou, ale oni to tady narvali nahoru, to nechápu proč, ale pozor, tady krásně vydimžuje, čestr je mrtvej, teď tady můžeme krásně vydimžovat krásně Janet, let's go, tak chcípne taky a pojďme prosím dát gol, ty to by bylo hustý, by se hned dali první win a vzor, já to dělám na flex a dáme krásně. Yes, a dáme gol. Yes, dal jsem přes něj gol a na video. Let's go, to je za mě největší flex. Let's go. Máme tady krásné místo. Vyhráli jsme krásně Brawl Ball a teďkon si jdeme pro Star Road. Prosím vás, a na video zase jsme padl legendární Star Road, mě už teda padl v druhém Star Road legendární. Legendary. Let's
Tak doufám, že vám i na video, takže první klik, kde máme teda rear, druhý klik, máme zase rear a třetí klik a zase rear, prostě super rear. Ne, kámo, to už je asi třetí starou, kdy jsem dal rear. Nevím, že mají taky logiku, jak dříve, že když se ti pane něco lepšího, tak se změníš šance na zlepšování staroutu, to asi nikdo neví. Ale kámo, už je to třetí starout, kde mi padly jenom rýry. Protože předtím mi padl legendární starout a co mi padlo stará paverka. To nejhorší, co tam kdy mohlo padnout. Ale pojďme se krásně otevřít starout, prosím něco lepšího. Zase 57 coinů, to je asi po třetí, co mi padá tady ty coiny, to je asi nejhorší, co ti z toho může padnout. Ale kámo, a máme krásně starout. Nevím, jestli v dnešní videu ještě zánu 4 videa, to by musel být hodně dobrý. Later. Dobře, odehrál jsem pár staroutů, už mi byla zase poslední jedna hra a to se rozhodl, že zase se odehráme s váma. Omluvám se, že menší část videa byla bez kamery, samozřejmě moje kamera je na nic. Takže krásně se veře, teď už jsem si teda nadal zase Dynamika, protože za mě Dynamika je hodně dobrý a umím s ním hodně dobře hrát. Teda doufám, že to teda nezakřiknu, ale pojďme se krásně tady se soustředit a teda fakt si vyhrát. Vidíte, že krásně takhle třesu, je to kvůli tomu, že takhle si mířím, kam půjde a vždycky většinou tak jako trefí. Já nevím, jestli zvládnu mluvit a u toho se soustředit, protože to je hodně těžké. A teď jsem hrál asi skoro hodinu, abych mohl hrát aspoň ty tři viny. Já doufám, že aspoň ta starou bude vážně za to stát, ale kámo, my teďko prohráváme. Dobře, tak to jsem se zakřikl. Kámo, my prohráme. Teď se fakt musím snažit, dobře, tak jo. Já tady nám dám ultinou, která bude úplně mimo, že? Tak dobře. Ne, on se dal Sheldel! Normálně nevím, co se mi děje, ale normálně nevím, co se mi děje, jako. A ne, to si myslím, že je prohrát, tady to nejde vyhrát, protože tady jsou fakt dobří lidi. Dobře, tady tenhle tým vypadá, že není až tak dobrý, takže pojďme se teď vážně snažit. Ne, kámo, ne. Karle, what? Ne, tuhle hru jste neviděli, On zase tady skočí ten Karl, prostě mentálně postižený. Jako, kámo. Prohra. Pohárky se mi úplně jedno, protože kámo, já chci fakt starout. Už jde vidět, že asi jsem proti botům. Takže teď už si myslím, že už dáme ten win. Takže tady máme krásně. Hej kámo, střelí jak boti, kámo, to bude úplně easy, jo. Dobře, zabili jsme všechny teammatey. Krásně jsme vzali krásný gol. A pojďme si pro druhý gol, ty jo. Tady máme, oni jsou všichni u sebe, tak to je botovský hezky. Prostě boty krásně tady na nás, krásně šli. Tady si vezmeme míček, dáme to krásně samovi a přijdeme a ten dá nám gol. Co děláš samé, ty? On chtěl dát nějaký, já nevím, nějaký na flex gol, ale kámo, já už se a už nechci tady nějak zdržovat tuhle hru. Yes, kámo, poslední víra v dnešním videu. A jdeme si krásně pro starou, takže pojďme tak krásně dát. A máme tady starou a prosím vás, a tam něco lepšího než rear, takže pojďme super rear, let's go. Super rear zase. A další super rear, prosím, epic. Ach jo, je tam super rear, ale o dost lepší než rear, takže pojďme si prosím nějaký dobrá věc teď. Pojďme prosím. A je tam PowerPointy, ach jo. Takže to je pro dnešní video všechno, trošku je to fail video, ale aspoň jsme si otevřeli krásně dva staroudy. Takže pokud se dnešní video líbilo, tak se samozřejmě hoď like, tak jo. Dobrý den, aby vám nešli žádná další videa a nic krásného dalšího videa. Čus!